Tak každý musí počítat s tím, že na ty expedice, na ty expedici člověk bude vystavený nějakého nebezpečného místa nebo nebezpečné situace, kterou musíte vyřešit. Samozřejmě, že někdy to vyřešení je možné a někdy není. Tím pádem někdy jste jako zahnán do takového stavu, že nemůžete slíbit to, co jste doma slíbil, že dostanete dole a necháte ostatní kamarády, aby šli nahoru. A ani vy, který se tam chcete pohybovat sám nebo s někým, tak nevyhledáváte nějakou horu, která bude mít nahoře ohromnou převěj a každou chvíli jiná očekávání spadne přímo třeba na ten nově vybudovaný kemp. A myslím si, že ty sliby jsou takový nějaký, že doplňují celý takový plán, který máte v hlavě a za 10-15 let máte takovou jako tendenci udržovat takový nějaký směr toho vývoje vlastního toho lesce, který stoupe na ty nejvyšší hory.